samém počátku, jak se alespoň domníváme, byla veškerá hmota vesmíru obsažena v jednom jediném praatomu, v nepředstavitelné koncentraci elementárních částic. V okamžiku jediné gigantické exploze byl obsah tohoto kosmického pratělesa rozmetán do všech směrů. Po dobu mnoha milionů let, kdy se vesmír prudce rozpínal, byl jedinou žhnoucí pochodní. Hmota se pomalu ochlazovala a po uplynutí stovek milionů let se díky přitažlivosti začala zhlukovat velká mračna plynů a prachu a začaly se vytvářet galaxie s jejich miliardami hvězd. Dnes počet galaxií v našem vesmíru odhadujeme na více než 100 miliard. Tyto galaxie se i nadále od sebe nepředstavitelnou rychlostí vzdalují. Jednou takovou galaxií je také soustava Mléčné dráhy, ve které je přibližně 200 miliard hvězd. Daleko od jejího středu, v jednom bočním rameni, se nalézá hvězda s 9 planetami. Ze všech 9 planet se pouze jediná nachází ve velice úzké zóně mezi příliš velkým horkem na jedné straně a příliš nízkými teplotami na straně druhé. Ani v přílišné blízkosti Slunce, ani příliš daleko od něho. Naše planeta Země. V této sluneční soustavě je to jediná planeta, na které se vyskytuje život. Život se zde vyvíjel v nesčetných podobách a formách a člověk, nejinteligentnější živočich na celé planetě, Zemi ovládá a také přetváří. Díky své inteligenci si vytvořil nástroje, které posunují hranice jeho vnímání i vědění. Prvním člověkem, který zamířil svůj jednoduchý dalekohled směrem k nebi, byl Galileo Galilei. Píše se leden 1610. Protože jsem dokázal sestrojit skutečně vynikající dalekohled, zjistil jsem, že okolo Jupitera krouží jeho 4 průvodci, podobně jako krouží Venuše a Merkur kolem Slunce. Dnes, na prahu 21. století, jsou naše vědomosti o velikých vnějších planetách sluneční soustavy mnohem obsáhlejší, protože pravděpodobně nejúspěšnější akce v dosavadních dějinách planetárního výzkumu přinesla fantastické výsledky. V roce 1977 byly vyslány 2 vesmírné sondy s názvem Voyager 1 a Voyager 2. Jejich nejbližším cílem byl Jupiter. Je to první ze skupiny 4 velkých planet, které se od vnitřních planet sluneční soustavy výrazně liší. Stejně jako naše Slunce, i Jupiter se skládá převážně z vodíku a hélia, zatímco všechny vnitřní planety mají pevný povrch z hornin. Překrásné barevné pásy a pruhy, které této planetě dodávají její charakteristické vzezření, se při bližším pohledu rozpadávají na velké množství atmosférických vírů a proudění. Jedná se o nejrůzněji zabarvené mraky, které silné uragány honí rychlostmi většími než 100 km za hodinu okolo planety. Světlá pásma jsou zřejmě mraky z krystalů zmrzlého čpavku, které jsou zmítány v těch nejvrchnějších vrstvách atmosféry. Ve vrstvách položených o něco níže jsou mraky zabarveny pravděpodobně nejrůznějšími příměsemi obsahujícími například síru a fosfor.
Už více než 100 let pozorujeme v této atmosféře z vodíku a hélia mohutnou obdobu našich hurikánů, která dostala jméno Velká rudá skvrna. Tyto snímky, pořízené přes modrý filtr, se podařilo udělat sondám Voyager, když se přiblížili k Jupiteru. Vír oválného tvaru je dlouhý přibližně 30 000 kilometrů. Bylo by v něm dost místa pro dvě země vedle sebe. Do dnešních dnů je záhadou, jaký mechanismus tuto bouři plnou menších vírů pohání. Tyto snímky pořídili obě sondy Voyager 1 a 2 nezávisle na sobě. Tlak mohutné atmosféry Jupitera stoupá směrem dovnitř až na extrémně vysoké hodnoty. Kamerám sond Voyager se podařilo nahlédnout do hloubky pouhých 150 kilometrů. V těchto místech však už tlak dosahoval pětinásobku hodnot tlaku zemské atmosféry. Modelové výpočty ukazují, že v hloubce asi 1000 kilometrů vodík přechází do tekutého skupenství a o dalších 25 000 kilometrů hlouběji její nepředstavitelný tlak stlačuje do stavu, ve kterém se vodík stává elektricky vodivým a získává tedy vlastnosti kovů. Jupiter se otočí okolo své osy jednou za 9 hodin a 50 minut. Velice rychlé otáčení vytváří značné odstředivé síly, které mají tendenci tohoto plynného giganta roztrhat. Jeho průměr na rovníku je proto o 9000 km větší, než je vzdálenost mezi severním a jižním pólem. Jupiter je obklopen mohutnými neviditelnými pásy. Tyto pásy se skládají z elektricky nabitých částic, které polapilo silné magnetické pole Jupitera. Osa tohoto magnetického pole je od osy rotace Jupitera odkloněna o 9 stupňů. Magnetosféra obklopuje planetu jako nějaký neviditelný závoj o průměru mnoha milionů kilometrů. Tato magnetosféra je formována slunečním větrem a na té straně planety, která je odvrácena od slunce, přechází do dlouhého chvostu. Vědci se domnívají, že toto mohutné magnetické pole vzniká jako důsledek rychlé rotace Jupitera a elektrické vodivosti jeho vnitřku. Sondám se podařilo zjistit, že Jupiter má okolo sebe velmi tenký, poměrně tmavý prstenec vytvořený z prachových částic. Ze Země jej nepozorujeme. Tento prstenec zasahuje z atmosféry až daleko ven k oběžným drahám nejbližších měsíců. Dosud je známo 17 Jupiterových měsíců, které obíhají kolem tohoto obra ve čtyřech čtyřčlenných skupinách. Čtyři měsíce ze druhé skupiny spatřil svým dalekohledem už Galileo Galilei. Dnes se tyto Galileovy měsíce jmenují Ganymed, Kalisto, Io a Europa. Ganymed je vůbec největší měsíc v celé sluneční soustavě. Je dokonce větší než planeta Merkur. Jeho povrch je pokryt silnou vrstvou ledu, jelikož v této vzdálenosti od hřejivého slunce vládnou už teploty kolem minus 150 stupňů Celsia. Měsíc Kalisto je o něco menší než Ganymed. Jeho povrch, pokrytý mnoha krátery, vypadá, jako by byl složen z jakési směsice ledu a hornin. Velmi světlá, ledem pokrytá Europa má se svým průměrem 3138 km, přibližně stejnou velikost jako měsíc planety Země. Io, který je Jupiteru ze všech Galileových měsíců nejbližší, je rovněž přibližně stejně velký jako náš měsíc, ale všem svým příbuzným je naprosto nepodobný. Je to totiž jediný měsíc v celé sluneční soustavě, který má na svém povrchu aktivní sopky. Oblaka vyvrhovaných látek dosahují výšky několika set kilometrů nad povrchem. Vědci zjistili, že Jupiter periodicky vysílá do vesmíru rádiové vlny.
Tyto vlny vznikají v důsledku poměrně komplikovaného vzájemného působení Jupitera a právě jeho vulkanicky činného měsíce, který je ve svém nitru tekutý a vysoce elektricky vodivý. Při každém jeho pohybu v magnetickém poli Jupitera vzniká elektrický proud, který vede k vysílání pozorovaného rádiového vlnění. Povrch měsíce Io je zbarven žlutě a načervenale, což způsobují usazeniny síry a oxidu siřičitého, pocházející ze sopečných výronů. Pokrývají celý měsíc a místy jsou zřejmě rozstavené. Záhadou pro nás zůstává, proč jsou tyto čtyři Galileovy měsíce natolik rozdílné, ačkoliv historie jejich vývoje musela být bez pochyby velice podobná. V 17. století znamenaly dalekohledy příchod nové astronomie. Když byly s jejich pomocí poprvé spatřeny prstence Saturnu, byl tento jev vysvětlován a sváděn na vadné čočky. Obě vesmírné sondy Voyager dosáhly Saturnu v letech 1980 a 1981. Saturn je druhou v řadě velkých plynných planet. Má jen o málo menší průměr než Jupiter, což z něj činí druhou největší planetu sluneční soustavy. Má však nejnižší hustotu ze všech planet, menší než je hustota vody. Stejně jako Jupiter i Saturn se skládá převážně z vodíku a hélia. Proudění plynů v jeho atmosféře dosahuje mimořádně vysokých rychlostí. Tyto větrné bouře jsou také příčinou barevných pásů na jeho povrchu, které však nejsou tak výrazné jako u Jupitera. Saturn se otočí okolo své osy za 10 hodin a 30 minut. Ačkoliv se otáčí o něco pomaleji než Jupiter, je jeho polární sploštění podstatně výraznější. Průměr planety na rovníku je o 13 000 km větší než vzdálenost mezi oběma póly. Ovšem daleko nejpozoruhodnější na Saturnu je jeho mohutný systém prstenců. Ten zasahuje přibližně celých 400 000 km do okolního vesmíru a skládá se z tisíců jednotlivých prstenců. Jednotlivé prstence se skládají z mnoha oddělených částic o rozměru od velikosti špendlíkové hlavičky až po částice o průměru 20, 30 i více metrů. Všechny tyto částice krouží po svých oběžných drahách okolo planety a skládají se s největší pravděpodobností z vodního ledu, promíchaného s úlomky hornin a s prachem. Malé měsíce, kterým se říká ovčáčtí psi, uzavírají vnější okraj systému prstenců. Svojí přitažlivostí zabraňují tomu, aby se hmota z celého systému nestrácela ven do prostoru. Do dnešních dnů je známo 25 měsíců Saturnu a z nich 9 je větších. Z velkých měsíců krouží nejblíže Saturnu Mimas, který se skládá převážně z ledu. Jakýsi meteorit tento měsíc takřka zničil. Zanechal po sobě kráter o průměru asi 130 km. Enceladus patří také mezi velké měsíce Saturnu. Jeho povrch je pokryt ledem a není divu, protože intenzita slunečního záření zde dosahuje pouze 1% hodnoty na Zemi. Titan je zvláštností mezi měsíci ve sluneční soustavě. Je o něco větší než planeta Merkur a má svoji vlastní atmosféru. Vědci se domnívají, že chemické prostředí, které dnes panuje na Titanu, se velice podobá tomu, jaké bylo na Zemi před 4,5 miliardami let. Na Zemi se od té doby vyvinul z organických molekul život. Na povrchu Titanu však všechno zamrzlo ještě ve stádiu před vznikem života, a to při teplotě minus 179 stupňů Celsia. Friedrich Wilhelm Herschel. Tento astronom objevil jedné březnové noci roku 1781 planetu, která dosud nebyla známa. Byla to osmá planeta naší sluneční soustavy, Uran. Vesmírná sonda Voyager 2 dosáhla této planety v roce 1986.
Uran je po Jupiteru a Saturnu v pořadí třetí velkou plynnou planetou a je s nimi téměř totožný i co do složení. S průměrem necelých 52 000 kilometrů je přibližně z poloviny tak velký jako Saturn, ovšem přibližně čtyřikrát větší než je Země. Jeho systém prstenců není tak výrazný jako v případě Saturnu. Všechno nasvědčuje tomu, že je složen z relativně velkých kousků metanového ledu. Metan v plynném skupenství je obsažen také v jeho husté vodíkové a heliové atmosféře a dávají jakýsi nazelenalý třpit. Naprosto jedinečná je v celé sluneční soustavě rotační osa Uranu. Je položená v rovině jeho oběžné dráhy, takže Uran se po této rovině vlastně valí. Osa jeho magnetického pole oproti tomu svírá s rotační osou úhel 60 stupňů a navíc neprochází středem planety, takže se zdá, jako by se při rotaci Uranu jeho magnetické pole potácelo. Není vyloučeno, že Uran byl před miliardami let zasažen nějakým velkým vesmírným tělesem a že tento náraz celý planetární systém Uranu, včetně jeho měsíců, vychýlil. Vědělo se o 5 měsících Uranu a sonda Voyager 2 objevila ještě dalších 10 menších měsíců. Miranda je z 5 velkých měsíců Uranu nejmenší. Stejně jako všechny ostatní měsíce Uranu, je i ona pokryta ledem. Její průměr činí necelých 500 kilometrů a na jejím povrchu se vypínají skaliska, která jsou místy vysoká až 16 kilometrů. Všechny vědce velice udivila nečekaná mnohotvárnost jejího povrchu. Jsou na něm krátery, pohoří, útesy a náhorní plošiny, které jsou protkány hlubokými kaňony. Dodnes vědci řeší záhadu, jak všechny tyto útvary mohly vzniknout na povrchu tak malého měsíce. V roce 1846 objevil astronom Johann Gottfried Galle z berlínské hvězdárny planetu Neptun. Tomuto objevu předcházely výpočty Francouze Leverriera, které se zakládaly na nepravidelnostech oběžné dráhy planety Uran. Tyto nepravidelnosti byly připisovány přitažlivosti nějaké dosud neznámé planety. Voyager 2 se přiblížil k planetě Neptun 12 let po svém startu. Neptun, jinak též nazývaný modrý obr, je v pořadí čtvrtou z vnějších plynných planet. Vědělo se o 2 měsících Neptunu. Jedním byl Triton, který je přibližně stejně velký jako náš měsíc, a druhým byla malá Nereida. Sonda během průletu natočila svoji kameru směrem na Nereidu, o které kromě doby jejího oběhu kolem Neptunu nebylo známo prakticky nic jiného. K tomu, aby Nereida oběhla jednou kolem Neptunu, potřebuje necelý jeden rok. Sonda Voyager 2 objevila dalších 6 drobnějších těles, takže v dnešní době známe 8 měsíců planety Neptun. Stejně jako ostatní plynné planety, je i Neptun obklopen systémem jemných prstenců. Už před lety byly dokonce ze Země pozorovány některé prstencové oblouky. Nyní se bezpečně zjistilo, že Neptun má 2 difúzní vnitřní prstence a 3 ostře ohraničené vnější prstence. Zblízka prstence vypadají, jako by byly těsně spojené. Stále je ještě neznámé, jak může tato struktura vlastně vzniknout. Neptun je takřka stejně velký jako Uran a jednu otočku kolem své osy vykoná za 17 hodin a 52 minut. Také v atmosféře Neptunu zuří mohutná větrná bouře, která je obdobou velké rudé skvrny na Jupiteru.
Do její plochy by se vešla prakticky celá Země. Atmosféra planety Neptun se skládá opět především z vodíku a hélia a za svoji modrou barvu vděčí vysokému podílu metanu, který filtruje červenou složku slunečního světla. Mraky z metanových krystalů jsou v atmosféře Neptunu zmítány strašlivými orkány, které místy dosahují až tisícikilometrové rychlosti. Na žádné jiné planetě sluneční soustavy jsme nezaznamenali větší rychlosti větru. Odkud se na Neptunu bere takové množství energie, které pohání tuto dynamiku, je záhadou. Sluneční záření, které na povrchu Země způsobuje změny počasí, zde v takové vzdálenosti od Slunce rozhodně nemůže stačit. Vědci předpokládají, že nitra velkých planet jsou zdrojem značného množství energie, která umožňuje tyto jinak nepochopitelné pochody. Sonda Voyager 2 přiletěla nad severním pólem Neptunu ve výšce necelých 5000 kilometrů, což přibližně odpovídá vzdálenosti měst Los Angeles, New York. Dříve, než sonda opustila sluneční soustavu a vydala se do mezihvězdného prostoru, udělala z výšky 38 000 kilometrů snímky Tritonu, což je velice zvláštní měsíc. Triton obíhá okolo Neptunu zcela opačným směrem, než kterým obíhají v celé sluneční soustavě všechny planety a větší měsíce. Říkáme tomu retrográdní pohyb. Kromě toho je Triton jedním ze dvou měsíců ve sluneční soustavě, které mají vlastní atmosféru. V jeho případě je velice řídká, průhledná a skládá se z dusíku a metanu. Triton je přibližně stejně tak velký jako náš měsíc a má nejchladnější povrch z celé sluneční soustavy, minus 240 stupňů Celsia. Tuto vesmírnou kouli pokrývají dlouhé příkopy a zborcené rýhy, které vznikly pravděpodobně kdysi dávno, když prudce chladla. Zdá se, jako by na tomto tělese existoval ledový vulkanismus. Tekutý dusík je vyvrhován do výšky a strhává sebou tmavý materiál ze spodnějších vrstev. Není vyloučeno, že Triton byl polapen přitažlivostí Neptunu teprve v pozdější době. V roce 1930 objevil astronom Clyde Tombaugh z hvězdárny Flagstaff devátou a dosud poslední planetu naší sluneční soustavy, Pluto. Vesmírné sondy Voyager 1 a 2 se nemohly k této planetě přiblížit. Nalézala se příliš daleko od jejich trasy. Outsider Pluto je ve srovnání s plynnými obry vnějších planet sluneční soustavy skutečným trpaslíkem. Je ještě menší než náš měsíc. Vědci se domnívají, že by se v jeho případě mohlo jednat o zbloudilý měsíc Neptunu. Jeho jádro se pravděpodobně skládá z hornin, přičemž kůru má z ledu. Teploty na jeho povrchu dosahují minus 219 stupňů Celsia. Pluto je vzdálen od Slunce 6 miliard kilometrů. Z míst, kde obíhá po své osamělé dráze, je Slunce už jen pouhým zářivým bodem na noční obloze. Fotografie z hvězdárny Flagstaff z roku 1978.
Po důkladném zpracování na počítači je na ní patrná zřetelná vypuklina na povrchu Pluta. Je to jeho měsíc Charon. Charon je proti planetě Pluto asi poloviční a obíhá kolem ní v takové blízkosti, že bychom jejich dvojici možná měli považovat za dvojitou planetu. Její části se okolo sebe vzájemně otáčejí v intervalu 6,4 dne. Část jejich oběžné dráhy kolem Slunce zasahuje až za oběžnou dráhu Neptunu. Přesto však ke srážce nemůže dojít. V místě přesahu totiž leží oběžná dráha Pluta vysoko nad ekliptickou rovinou, v níž se více či méně pohybují všechny planety, právě kromě Pluta. Vysoko nad touto rovinou, ve které planety obíhají kolem našeho Slunce, se Voyager 1 ještě otočil a pohlédl zpět. Z tohoto pohledu jsou všechny planety směšně nepatrnými světelnými body, které se takřka ztrácejí v nekonečné černi okolního vesmíru. Neptun. Uran. Saturn. Jupiter. Venuše. Naše Slunce, a naše Země, zrnko prachu v nekonečných prostorách vesmíru. Ona je však všechno, co máme. Na českém znění spolupracovali Ivo Kubečka, Dušan Jurčík, Radek Horník, Marcel Green, Petr Jurečka, Hana Milenová, Marcela Tůmová a Tomáš Jančařík. Připravila tvůrčí skupina Petra Zvonička. Česká televize 1994.